Hororový říjen sice ještě není, ale dnes tu budeme mít menší přípravu. Už to budou 3 roky, co jsme na našem YouTube kanálu měli video Nejhorší seriál všech dob. Ano, seriál premiér. Budeme premiéři. Tento bizár se Jaromíru Soukupovi do dnešního dne nepodařilo překonat. Seriál premiér si stále drží své zasloužené první místo na ČSFD, ovšem od té doby se hodně věcí změnilo. Agáta Jaromíra Soukupa. První skutečně hvězdná show, u které se rozhodně nebudete nudit. To doufám. Krásných 11% má Agáta Jaromíra Soukupa. Agáta Jaromíra Soukupa je zábavný pořad, při kterém můžete zjistit, že žijí stejný život jako vy. Tak to jsem zvědavý, jak stejný život žijou. Takže přátelé, pro ty, co mě znají, já jsem Mace, dělám si srandu z her, filmů, dokonce i vaření, takže dejte odběr, snažíme se docílit 50 000 odběratelů co nejrychleji. Co to sakra je? What the fuck? Musím říct, že tohle je opravdu profesionální intro. Ach bože, to je trochu Lidl, ne? Kdo komu první napsal? Ježišmarja, tak na to teda vážně. Oni dělají ask. Taky bych měl udělat ask. My. Hele. Není nás moc? Tak. Je vás až moc, až přes příliš. Polovina těch časopisů jsou jejich časopisy, ale. Tohle to jsou titulky jenom časopisů, který vlastním. Jo? Aspoň, že to přiznal. Je to nechápu, on má svoje časopisy a píše o sobě furt. Ten jejich banner tam, ty vole, co to je? Jsou spolu 2 měsíce a už tam mají takový, vole, spodobnění. Že všichni budou říkat, že se na to nekoukají. Já se na to koukám, protože to je bizár. Proč je tak bavíme? Protože jste bizár, protože ta kombinace je velice bizární. Všichni chcou vědět, co z toho bude prostě. To je, když bys nalil do piva víno, obojí víš, jak chutná, ale prostě zajímá tě, jak to, co z toho bude za sračku. Byla debilní analogie. Je to taková porucha sebehodnocení, jo. To teda je. Přijde mi to divný, nevím, co na to odpovědět. Ta přistávací plocha pro helikoptéru, vole. O tom, jestli existuje univerzální návod, jak muži mají jednat s ženama. Můžete mi někdo říct, o čem ten pořad je? Co je jako koncept toho pořadu, jako že si povídají? Tak ty jsi mi vždycky odpověděl, nebo vždycky, já dělám, kdyby jsme spolu byli 100 let. Chováte se tak. Aby jsme se tady nepohádali už v prvním dílu. Až v druhým, jo, prosím tě. Pojď, já ti jdu uvařit, jo? Počkej, co? Cože to mám dělat? Nic už. Protože nic už nedělej, dej mi pokoj. No takže uděláme něco z rajčat. Bez masa, dietního. Tak to je super, panáčeně. Už tak úplně víš, jak chce něco říct, úplně. Zabiju tě. Ne, klidně mi to dej na noční stolek, já se podřežu sám. Bolek polívka tě nikdy nebalil? Ne, moji mámu. Moji mámu balil? No. Tvoje máma! Protože někdo to peče a tak, já to dělám tak, teď tě budu poučovat. Moje oblíbená kratochvíle. Bude se tam něco dít ještě, nebo? A tady bude hodinu vydlabávat rajčata. No. Tak si dej potom na chvilku, takhle na papírovou brousek, ale ty stovíte, že tam. A je tam chci? Ty tam chceš, no. Tu vodu v tom. No. Já tam totiž tohle, já jsem tam Takže chápu správně, že koncept toho pořadu neexistuje, nebo? Oni prostě si vykládají, vaří, ty vole. Já chápu, že se mají rádi a chcou to ukazovat všem jako pořád. Já tomu rozumím. Ale tohle už je trochu moc, ne? Koli Buster, to byla ta pornoherečka. Byla, no. Řekla, že nejí nic, co má konzistenci bílý majonézy. No, to chápu, pornoherečky. Což je fakt šílený. Pornoherečky rozumím, že to už má plný zuby doslova, že jo? Ježišmarja, Soukupe, vole. Co to je? Můžeš mi vysvětlit, proč házíš houbičku na mytí nádobí do toho dřezu? A kam? Kam bys dával houbičku? Protože když tam hodím tu houbičku, jo, tak pak tam vyleju kafe nebo nějaký tadyhle dvoumastku a je to na té houbičce. A když s ní potom tak tu houbičku vemu, tak si asi vyperu si. Co na ní hnusný, jo? No, odporný. Cože to mám dělat? Nic už. Mě by zajímalo, dlouho jim to vydrží tady. Jako, přijde mi, že Jaromír Soukup trošku zestárl. Je vidět, že pozice premiéra ho opravdu vyždímala. Před a po. Ty jsi chodila s nějaký indem, jo? Nebo? Ne. To, ne. Počkej. To vypadá, kdyby tam někdo nablil do toho. Ne, já jsem rybí prostě dělala za svůj život třeba 3x, což myslím, že spousta matek, když prostě nestíhají, tak je mají v mrazáku a hodí je na pánvičku. Ne, to je v pořádku, každý máme nějakou uchylku. Já mám třeba uchylku na kuřecí nugety od McDonaldu, já? Ale ne, mekáč ne. Jam, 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 je to fresh, mám to rád. Což určitě ten punčochář nebo ten... ten kašpárek, nebo to tam ještě, ten forejt. Masterchefu by hrozně jako brblali, ale ten forejt. Tomu taky asi jako hráblo.
Teda jedna z věcí na tom olivovým olejem by se nemělo šetřit, jo. Stejně? Ne, jako kupovat kvalitní, jo. Ten extra virgin, jako extra panenský. Tak u Anny Chové určitě nebude extra panenské. Jo, do trouby. To bude dobrota, nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Asi to nebude špatný, já si dělám prdel. Ale vypadalo to fakt jako odporně. A pak ještě nesnáším vztahovačný ženský. Tak já si půjdu, ne. Víš co, ne se sám, já se vezmu domů. Tefiluta, tedy poškádli. Recept rodinej? Ne, ten jsem si vymyslela. To je třeba věc. On vždycky bude přemýšlí. Co bych k tomu řekl chytrýho? Akorát, že já bohužel těm holkám ten recept na tenhle pokrm nebudu moc dát, protože nevím, jak jsem to udělala. Dala jsi to na internet právě. Je to na kanále televize Barrandov, která má víc odběratelů než já. Tak to ne teda, přátelé, jako okamžitě dejte odběr, ať předběhneme Jaromíra Soukupa v odběratelích. Ukaž to, řízni do toho. Asi nedám, já už jsem dneska jedla. To jsem přesně čekal. A ještě ten Instagram ukážu, jak vypadá. Super, krásnej. Tak první, kdo komu první napsal? Tak na to teda vážně nechci odpovídat dál. Takže Agáta, tím jsi odpověděla v podstatě. Já, dobrý, tak já jdu na další, jo? A já si přesně pamatuju to místo, kde to píplo. Mezi nohama. A co bys mi napsal? No, tak já nevím, asi bych použil nějaký takový oblíbený kliše. Bylo mi potěšením, paní Hanichová. Neumím napíchnout červa na háček. Já nedokážu napíchnout červa na háček. Tak na tohle bych ti vážně nebo nepsala. Nebo bych... To píše Veronika Z, že jo? To je máma. Máma, jsi fakt trapná. Mám takový obraz, kde jsou jako slavní český sportovci různě. Jako to. Jaromír Soukup. Jak se snáší vaši pejskové a zda už měli možnost se vzájemně poznat? Pejskové se koušou a žádnej není zlej. Já jsem úplně klidnej. Se tak jako doplňuje. Já ani nekoktám. Já jsem úplně klidnej. A co jsi o mě myslela? Takže jsi úplně jako příšerný. Příšerný. Ne, mě si nezajímal, jako vůbec. To bylo jako úplně všechno jedno. To by ještě nikdo nikdy neřekl něco tak hnusného. Pravda, že já když jsem se rozvedla, tak jsem si dělala takový, víš to, soupis kluku, s kterým bych potenciálně chtěla chodit. A myslím si, že jsi tam byl. Určitě! Kluku, soupis kluku! A ten soupis pořád mám a hodlám ho splnit. Chceš se uklidnit? Jo, k tomu pytli, no. A já jde boxovat. Já se pak zeptám, jestli do toho opravdu může boxovat. Já ti říkám Jaromíre a tebe to hrozně sere. Pardon, jsem řekla zprostý slovo. To můžeš v mojí televizi. Svádět mládež k nepravostem, jo, ale oni si pustí TikTok a tam je zprostý slov nekonečně. To je ale dobrý point, jako. Muž s ženou opravdu finálně přiblížit. Kdo komu první napsal? Ježišmarja, tak na to teda vážně nechci. To už tam bylo, to je rekapitulace. Oni to opakují, co zrovna dávali. Podíváme se ještě na kousek druhého dílu. Ale moc tomu nedávám. Co točíte všichni? Jo, hajzlové. Vážíš dneska, jo? Ježiš, to je profesionální produkce, tohle, ty vole. To je rozhazuje rukama, kameraman. Co se děje? Oni si řekli po prvním dílu, dobrý, první díl jsme se trochu snažili, serem na to, už mě to nebaví. Protože když se nevypotili lek, tak je hnusný. Já jsem se u tohohle minimálně spotil. Jako já mám s touhle zeleninou jako velký problém. Jako je hezká. Agáto, ne. Hrozně jednoduše, jak to říkáš, easy... Business. Take it easy. Ne. Hezky. To je borec. Babica hází, jako vaří na Lebrona, že co hodí do té pánve, to tam taky zůstane. Tak, a já tady... Ty kulišáku, ten byl hodně dobrý. Jako Jaromír Soukup reálně, jakože umí celkem dobře vařit. Viděl jsem pár jeho vaření a bylo vidět, že ví, co dělá. Jakože to není žádnej babica. Co toto je, jako? Pojďte se, holky, a pojďte. Moje holky. Jsi krásná. Děkuji. Mimo manželský vztah. Vztah. To bude vztah, ano. Dneska třeba, já budu konkrétní, jedem
Z Horoměřic. Ráno. A sakra, a je to tady. Půl osmí ráno. No, jak se pamatuje? Bo o půl osmí, pičo. A ty mi řekneš, ježiš, to bude tak smutný, až ty holky nebudou nosit sukně. To, protože sukně ta... a trička. Já říkám, halo, já jsem tady taky. To vnímáš, to je jenom... Ajajajajajajaj. Přišla paní po přechodu u Lidlu a já jsem říkal, že to, hele, hodnotím je. Proč? Začal to být dost nepříjemný. Já se na chlapy taky koukám. Jo! Tady vidím před sebou teďko. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest chlapů. Jakože bych si je prohlížel? Ne. Nevěra by začala, kdybych si sehnal to číslo na tu paní a chtěl se s ní nějak jako přiblížit. Chtěl se s ní... A chtěl se k ní... Nic, přátelé, je to super, nicméně ukončíme to tady. Uzavřu to takhle. Je to bizární v tom, že oni si udělají sami o sobě pořad, píšou o sobě ve svých časopisech a neustále se tváří, že jsou nejsledovanější pár. I když si myslím, že to je trochu iluze, protože 50% minimálně toho, co vlastně vyprodukují média, tak jsou jejich média. Takže na druhou stranu asi spolu mají chemii nějakou. Připadá mi, že to je jako skutečný. Připadá mi, že to je asi, že se mají rádi, takže já jim to přeju. Jenom ten pořad je prostě bizární. Jako nedává to smysl, nemá to hlavu a patu, vlastně nevíte, co, o co tam jde, jako chvíli si povídají, pak tam něco vaří, je to takový jako, kdyby to byl jako livestream nějaký na YouTube, tak si řekneš, jo, to je fajn, a když je to televizní pořad, tak očekáváte trochu něco jiného. Na druhou stranu od Jaromíra Soukupa asi ne. No, takže na tomto kanále už jsme měli Lusku Vondráčkovou i Agátu Hanichovou, k čemuž můžu říct pouze tohle. I wanna be like Agáta Hanichová. Orlucka Vondráčková, nice girl with rich boyfriend, and get off rich boy to happy end. I'm cute and clever for now and forever, I have big teeth and I like politics, but don't like Zemana, better is Obama. Come on, rich, come on, come on. I'm not rich, I wanna be rich. Don't wanna work, I wanna eat pork. Going to beach, drink, beach drinks. Děkujeme Patreonům. Pokud se k ním chcete připojit, odkaz naleznete dole v popisku. A to už je vše, přátelé. Uvidíme se opět u nějakého dalšího bizárního filmu, videa, nebo gameplaye, anebo i vaření. Mějte se fanfárově a nazdar, kryplosauři. A chtěl se s ní... Nositelé titulu Kryplosaurus Královský jsou Annie, Arcus Makrela, Dark Moon, Davas 96, Davida Splayer, Dizzymite, Dorman CZ, Emanuel Říčař, Evuše, Google Chroman, Guy with Small PP, Hex Gaming CZ, Jakub Havierník, Jan Smetana, Kare Jazz, Kubasák, Kuře Hraje, Kirpl, Ladi, Marlojč, Marty 2001, Milánek 128, Mrs. Snape, Ondřej Nikl, Ovšem má malého Šulinka, Radon 235, Satanášek, Subject 13, The Hoffy, Tomáš Vít, Valhala, Vašek a Vladislav Procházka.